bydlení je u nás stále nedostupnější. A platí to nejen o velkých městech, ale v podstatě napříč celou republikou. Naštěstí jsou tací, kteří vám s tímto problémem mohou pomoci. Pojďme se za těmi lidmi podívat. Zadlužení, nedostatečná orientace v systému sociálních dávek nebo problémy v rodině. Důvody, proč požádat o sociální pomoc a stud nechat stranou. Do krizové situace se může dostat kdokoliv. Pan magistr David Pospíšil je ředitelem odboru sociálních služeb a sociálního bydlení na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Pověste mi, pane magistře, jaká je vlastně široká nebo jaká je ta problematika se sociálním bydlením v České republice obecně? Tak problematika s bydlením pokrývá vlastně celou společnost. Jsou to jak seniori, zdravotně postižení, tak i lidi, kteří se dostávají do tak svízelné situace, že jsou bez domova a ocitli se na ulici. Jsou to děti, které opouštějí dětské domovy, lidi, kteří opouštějí nějaká ústavní zařízení nebo vězení. Takže to spektrum lidí, které se dostávají do sociální nouze z hlediska bydlení, je doopravdy velmi veliké. Tohle je Rada Břeží, jela tam Hafo Motorek a ten byl úplně nadšený. Jo, hele, holky, motorkáři. No a ta dolní. Tohle je na domečku, když natáčel hovory v Lánech. Paní Jitka pracovala jako zdravotní sestra. Ráda fotila známé osobnosti. Netají se tím, že pokud něco potřebovala, šla a půjčila si. Vzhledem k náročnosti jejího povolání se cítila vyhořele a rozhodla se zdravotnictví opustit. Vše šlo ráz na ráz. Zadlužení, ztráta střechy nad hlavou. Bydlela po ubytovnách u kamarádek. Zažila si, jaké je to odstnout se z minuty na minutu na ulici. Jsme u Jitky Antoškové doma a já zdůraznuju to doma. Jitko, povězte mi, nechme to špatné stranou, pojďme se podívat na začátek toho dobrého, co vás vlastně nakonec potkalo. Já jsem se dostala do azylového domu od Naděje a tam vlastně díky nim jsem dostala možnost bydlet. Mají projekt Startovací byty, což pro mě znamenalo, že budu moct bydlet v soukromí, v bytě a než si zařídím vlastní život, tak jak bych si představovala, tak abych nemusela na dlažbu, do azyláku, na ubytovny, tak tady budu moct žít. Další muž v tom řetězci pomoci lidem s bydlením na Praze 7 je Ivo Fafílek. Ivo, co vy vlastně děláte pro Prahu 7? Já pracuji jako sociální pracovník v bytech, v těch bytech toho podporovaného bydlení. Takže vy chodíte přímo k těm lidem domů? Přímo k lidem domů, nebo jim poskytují pomoc třeba po telefonu, můžou dojít za mnou na úřad. Proč je to třeba těm lidem pomáhat? Řada z těch lidí potřebuje pomoc minimálně s tím startem, protože byli zvyklí na takový ten běžný provoz. Vy je vlastně tak znovu uvádíte do života, dá se říct. Přesně tak. Uchazečů o dotované byty je obrovské množství. V řadě obcí je hned několik desítek uchazečů na jeden byt. Magistr Matěj Hon. Matěj, co vy děláte pro Prahu 7 a pro bydlení? Já na Praze 7 pracuji vlastně jako koncepční pracovník, pomáhám nastavovat ty komunikační procesy mezi sociálním odborem, bytovým odborem, sociálními pracovníky, tak aby každý ten aktér v tom systému sociálního bydlení věděl, co dělá. Předpokládám, že těch, kteří přicházejí o bydlení, je hodně a bytů je málo, takže jaká jsou ta kritéria, podle kterých vy pak rozhodujete, kdo dostane ten sociální byt? My doopravdy máme asi na 70 obyvatel městské části jeden nájemní obecní byt, takže ten výběr je poměrně přísný. Máme nějaká bodová kritéria, pomocí kterých rozhodujeme, vybíráme mezi těmi žadateli a zvýhodňujeme lidi ve vysokém věku, lidi nemocné, rodiny s dětmi a lidi, kteří jsou doopravdy v té akutní bytové nouzi. To znamená, už bydlení buď nemají, nebo jim hrozí, že se do měsíce musí vystěhovat ze svého. Nenechávat nic na poslední chvíli. Právě to doporučují pracovníci kontaktního centra Prahy 7. V momentě, kdy člověk zjistí, že nemá na splátku měsíčního nájemného, je zapotřebí jednat. Může navštívit kontaktní místo pro bydlení. Lépe se seznámit se svými právy a povinnostmi. Případně se zeptat na možnost čerpání sociálních dávek. Kde ten problém vlastně vzniká? Jedna věc je ta, o které jsme mluvili, to jsou ty osobní příběhy a problémy těch jednotlivých rodin. A druhá věc je i to, co se dělo například v 90. letech, kdy došlo k velké privatizaci obecních bytů. Současně došlo k deregulaci nájemného, nebo respektive se přestal se regulovat nájem a nevznikla tady žádná jiná alternativa. Problémy s bydlením mají desítky tisíc Čechů. Celkem 54 tisíc domácností žilo v loňském roce v provizorních či nevyhovujících bytech. Překvapivě se vyloučení z bydlení týká relativně malého počtu obcí a tak není rovnoměrně rozloženo. Pane magistře, sedím tady přímo u zdroje, takže musím se zeptat, co dělá vlastně ministerstvo, vaše potažmo stát pro řešení téhle situace? Těch věcí je celkem mnoho. Jedna věc je legislativa, příprava zákonů.
Máme tady dávkovou politiku, takže lidé, kteří potřebují pomoc v oblasti dávek na bydlení, tak máme tady dva druhy dávek. Potom je tady právě příprava. V minulém období jsme připravili zákon o sociálním bydlení, koncepci sociálního bydlení. Náš projekt se jmenuje Podpora sociálního bydlení. Jsme v rámci tohoto projektu vytvořili mnoho metodik a vlastně pomůcek pro to, jak vlastně aplikovat sociální bydlení do praxe. A také jsme do toho projektu zapojili přímo konkrétní obce. Máme tam velké města, jako je Brno, Ostrava, Pardubice, ale máme tam i malé obce, o několika stovek obyvatel. To je ten stávající stav, že nemusím mít strach, že budu jako kde hledat ubytovny nebo azyláky, když nemáte domov tady, že jo, trvalý bydliště. Ale cítíte se tady jako doma? Pro mě to je domov. Pokud jste se v naší reportáži našli a taky řešíte problémy s bydlením, nenechávejte věci na poslední chvíli. Vždyť jde o střechu nad hlavou.